A pro ty děti v podstatě to znamená, je to trestní stíhání klidně. Jo. Ty školy vlastně berou studenty jako s jakoukoliv úrovní. Prostě každýho to nějakým způsobem jakoby sejme, protože přece jenom tady máte nějaký zázemí. Právě sledujete záznam z naší přednášky o studiu na střední škole v Kanadě. Již brzy, 20. listopadu 2024, nás čeká další přednáška v Praze. V popisu videa klikni na odkaz pro více informací a registraci. Já bych se možná zeptal, jak to probíhá, když od toho, když tam člověk přiletí po nějaký třeba měsíc, když tam je. Jak to jako, jak si to mám představit? Jo, tak. To bude tam na vědečku. No tak vlastně, já nevím úplně, tak první týden já jsem neměla školu a potom je to, jak normálně tady v Česku, jako chodí se do školy každý den od 8.30 většinou do 4. Se chodí do školy a víkendy většinou se podniká něco s tou vlastně hostitelskou rodinou. No. Ale... Tam vlastně první týden jsem měl ten onboarding. Jo, měli jsme vlastně, nebo první den, kdy... Druhý den, kdy já jsem přiletěla, tak jsme měli, jak se máme chovat, nějaký prostě pravidla, protože je to tam hodně jiný, jiná kultura, jako vyloženě jiná kultura. A nesměli jsme tam dělat třeba nějaký věci, kterými tady přijdou úplně normální. Co třeba? Jako, co třeba? Aby to pokračovalo. Tak je to Severní Amerika. V Americe třeba je velmi, jako to asi můžete pak elaborovat na to, jako no-go je alkohol. Jo. Jsou tam některé pravidla, jsou tam opravdu striktní a pro ty děti v podstatě to znamená, je to trestní stíhání klidně, jo. Okay. Jo, takže jako je dobrý být na to připravený a vědět. Ale to je takový to, že tam nemůžete dát děti cuclout jako piva. Jo, to je konec, to vás někdo uvidí a konečná přijedou. Jo, i ty děti na to musí být totiž připravený, že prostě ta kultura je jiná, jo, a že ten alkohol je tam no-go. Verča nám říkala, že teď jednoho jejího spolužáka ze Španělska prostě nasednou na letadlo a pošlou ho domů. Jo. Ale tam měl problémy s hostitelskýma rodinama, no. Ale že jako se stanou takový jako potom... A je to blbý, že pokud tohle se vám stane, tak to dítě se do té Kanady třeba nemusí být 10 let. Jo, že ho prostě opravdu dostane jako... Nevím, jestli máte nějakou... Jako bezzákonec, jo. Tak spíš tohle asi vychází celkově prostě z té americko-kanadské jako kultury a té společnosti, že prostě my hlavně jako Češi jsme takový, že dobře, jsou nějaký pravidla, ale my si to vždycky nějak trošku ohneme a najdeme si tu cestičku a když tak se toho moc jakoby neděje, když to tam prostě ty pravidla jsou a takhle to je. Ale to není jenom v tom školství, to je i, já nevím, když třeba někdy pracujete, tak prostě máte prostě pravidla, co máte mít, já nevím, na sobě, že musíte mít tady to, že musíte mít helmu, že musíte mít vestu a přesto prostě nejde vlak. To není jako, že tady jste na stavbě a prostě jdete normálně, jo? A to je jako ve všem, jo? Co vám tady přijde nebo nám přijde jakoby pohodě, tak tam prostě ty pravidla jsou, no. Třeba na svah, že by šla na snowboard bez helmy, neexistuje, jako naprosto. Jo, to pak opravdu, to nepustí na vlak, jo, to, jako, to jsou tam, ty pravidla jsou tam striktní a prostě pro přesně vlak nejde. Jinak by vás ještě uklidnil a pol se tam svým pít až od 19 a že jste už to nebezpečný. Britský Kolumbii. Jo, můžu se ptát, Veroniky, s jakou úrovní znalostí angličtiny se tam odjížděla? Já jsem odjížděla jako s dobrou, bych řekla. Ví nějaká minimální zkouška nebo certifikace? Dělala jsem předtím zkoušky nějaký v angličtině, ale spíš to bylo o hostitelských rodinách a takovýhle věci, no. Prostě zase ty pravidla a takový, no. Tam to je fakt drillování těch pravidel vyloženě. Tam to bylo, že vlastně na začátek dostala ze školy, dostala nějaký testy, kterýma musela, jako školení, kterýma si musela projít. Bylo to o kultuře, ale byl tam určitě test angličtiny, myslím, že tam byla matematika. Jo, že nějaký testy vy musíte splnit. Ne, ty školy vlastně berou studenty jako s jakoukoliv úrovní, jo, a to si jako zase z mý zkušeností, my jako Češi, Slováci prostě tu angličtinu máme prostě dobrou, jo, jsou tam studenti, kteří tam jedou z Asie, prostě z Latinské Ameriky a fakt tu angličtinu mají úplně jako na nule. Jo, nevím, jestli jsi to měla i ty, ale školy jsou schopné jako mimo tu angličtinu, což je teda povinný předmět, jo, tak mít ještě jakoby navíc nějaké jako lekce, nevím, jestli jsi to měla, využila, ne, jo, ale jsou schopní v tomhle jakoby pomoct, jo, takže navíc tam jsou ještě prostě angličtiny pro ty studenty, kteří třeba tu úroveň mají nižší, anebo chtějí tu pomoc.
můžu se zeptat na ten vztah právě ten učitel-žák, jakou jsem měla zkušenost, jestli to bylo tak, jak tady povídají se s mě, jestli jsem přinost tu přátelskou. Já to musím porovnat s mojí základkou, teda na střední to máme trochu jinak, ale když to porovnám s mojí základkou, tak určitě ten vztahy, ty vztahy jsou úplně jiný. To, že učitelovi, když mám nějaký problém, to nemůžu říct, ten jako strach to vůbec říct, tak to tam vůbec není. Tam je vyloženě, že se vás snaží posouvat v tom předmětu a pomáhat vám vlastně úplně ve všem. A to je tam jako opravdu běžný. Ne? Jo. Tak tam je vzadu byla slečna, než jde na vás. Kdo ti pomáhal pomáhali ti vyrovnat se s tím odloučením, s rodiči a s rodinami? Jo, hodně, ty vlastně ty host rodiny, já jsem měla teda úplně úžasnou a určitě pomáhají, oni ví, že to není těžký a pokud měli už předchozí vlastně mezinárodní studenty, tak jako vyloženě pomáhají, určitě a oni jsou, pro mě to byla fakt jak rodina, jak kdybych jako neodjela, samozřejmě nejsou to moje rodiče, ale už jsem si k ním vybudovala ten vztah, že už by to mohly být moje rodiče, no. Ano, poslouchám doma o Canadian mom. Tak to je zase hezký, ne? Že jsem se věděla, že to je hezký. Je to hezký, ano. Ty to ještě měla spojený s kanisterapií, protože v rodině měli dva pejsky a speciálně ten jeden pes byl takový jako... hodně přítulnej, bych řekl, jo. Ale to, tohle bych řekl, pardon, k tomu odloučení nebo k tomu šoku, to se opravdu pravděpodobně... bude týkat úplně kohokoliv, jo, bez ohledu na věk, jo, já třeba znám spoustu prostě dospělých lidí, kterým bylo prostě 20 nebo přes 20 a prostě říkají si, jo, pojedu na Zéland, pojedu do Kanady prostě na rok a prostě každýho to nějakým způsobem jakoby sejme, protože přece jenom tady máte nějaký zázemí, rodinu, přátelé, to bydlení, prostě tu, takový ty koleje, tu, jo, tu bezpečnou zónu a najednou to úplně všechno opustíte, jste na druhém konci světa a tam najednou prostě nemáte nic, jako absolutně nic a jste tam jenom sami za sebe. Takže tohle prostě může potkat každýho. Teď se možná spíš zeptám, jakože když to zase vezmeš jako s tím odstupem, jestli to třeba byla i jako zajímavá zkušenost? Jakože no, jakože něčím... Mě se vždycky, když řeknu, hej, já jsem byla v Kanadě, tak se mě všichni zeptají. Ne, pardon, myslím, jo, jasně, myslím jo. Ještě i s takovým tím, jakože to třeba na začátku bylo trošku těžší a... Jo, tak to rodiče neví, já jsem vrčela celý letadlo, celou dobu. Když jsi letěla zpátky, nebo tam? Tam. A zpátky. No ale takhle jako s tím odstupem. No jako bylo to těžký, jako rozhodně. Jako, když si tak koupnu, jako moji rodiče byli pro mě opora, když jsem tam letěla 16 let a najednou, hej, jsi prostě sama, odleť si do Kanady. Jo, to je prostě, je to hrozně těžký, ale hrozně. No. Oni je vlastně doporučený, abyste to dítě tam nedovezli. Jo, prostě šoupnu do letadla. By neodjelo s váma zpátky. Jo, no. To je asi... na to, jestli dcera studovala, nebo jaké předměty, nebo jakým způsobem teda, co tam studovala, jestli vaření, anebo matiku. No, je to, jsou tam jenom 4 předměty, což jako mě osobně jako celkem vadilo, ale měla jsem matiku, tělocvik, angličtinu a programování. A ten program byl každý den stejný, takže nás to jako překvapilo, se to opakovalo. Každý den to prostě rutina, no. Je to jasně. Já jich mám teda víc otázek, ale dostanu se asi nejdřív k té rodině. Jak to probíhalo, ty jako první dny? Prostě přijedete k někomu a řeknete, tak já u vás budu půl roku bydlet. Je to hrozně divný, jako říct, přijet někam do rodiny a nastěhovat si jim tam kufry a říct jim, teď tady s tebou půl roku bydlím a nemám s tím nic. Tak je to hrozně divný, ale ty rodiny jsou fakt, že vás jako uvítají hrozně, berou vás ven, teda já prvních pár dnů vlastně po mém přiletu, tak jsem byla trochu nemocná, takže tam to bylo takový, no, ale vlastně... Druhý den po příletu jsme měli uvedení do programu a pak jsem další týden neměla školu. Vlastně byla jsem ještě s mojí host ségrou, která byla z Německa, tak jsme hodně chodili jako po městě. Její tam, jak jsem tam už vlastně byla předtím, tak jsem jí to tam jako ukazovala trochu. A
ty rodiny jsou hrozně fajn, no. Dělali jsme spolu občas večeře, strávili jsme spolu čas, koukali jsme se spolu na filmy. Bylo to fakt super, oni jsou neskutečně hodní. Oni měli i program, ne? Jako, že no, na ten první den pravidla v rodině, ne? Jo. Tak to nějak jako probíhalo taky, že tam tyhle věci byly ošetřeny. Že jsou každopádně, to vypadá, že jsou na to školení, jak s těma dětma zacházet. A když je tam jako problém v té host rodině, je přímo tam člověk, s kterým můžete mluvit o tom problému a v nejhorších situacích se stěhují rodiny i. No, ale to se snad stalo tenhle rok jenom u jednoho člověka, no. Mm-hmm. Jo, no, já si myslím, že tohle je třeba zajistka možná rodičů je takový, že třeba v Čechách si to úplně nedovedeme moc představit, že bychom tady hostili mezinárodní studenty. Jo, mně stačí, teďka máme jednoho synka, teďka máme ještě dcerku na cestě, natož ještě, abychom tam měli nějaký jakoby studenty, ale prostě v Kanadě ta mentalita taková je, to prostě ty lidi tam takhle fungují a hlavně chtějí to dělat, jo, a prostě rádi prostě takovou zkušenost jakoby zažívají, pardon. What would you say is the motivation of host families of like hosting international students? What's the reason they do it? Many. Some host families, their children are no longer in the home, so they love to have children in the home. For some. Some of our families, because we're not a very diverse area, culture, we're not very culturally diverse, having international students just brings interest and flair to the families. Some families like to share Canadian culture. There's many, many reasons. Families also are compensated, so they get a little bit of money. It's not enough to get rich or have a job. It helps cover the costs. But there's many, many reasons, almost all of them to give back and to enjoy students from other countries. Hmm. Těch důvodů je určitě více. Často to bývá to, že třeba tu už ty rodiny mají odrostlé děti a prostě chtějí mít zase někoho jiného prostě v té rodině. Je to samozřejmě taky jako obohacuje. Jo, nejenom, že ty rodiny obohacují vlastně ty mezinárodní studenty, ale to jako je obráceně, přece jenom tato oblast není až tak jako multikulturní, takže pro ně to je určitě jakoby zajímavé zase se naučit něco jiného. Samozřejmě ty rodiny mají za to i nějakou kompenzaci finanční, ale určitě to není, aby na tom nějakým způsobem zbohatli, ale spíš na pokrytí nějakých nákladů. Zpátky do školy. Ta organizace třeba jako, jestli tam mají jako typical classes, jako máme my, jako třídy, nebo tady se hovořilo o 75 zahraničních studentech, to nevím, co znamená. Jako to ve všech těch třech středních školách napříč všemi těmi ročníky v těch školách. A takže jak to tam vypadá? Takže těch studentů tam je celkem... Jste byla přidělena jako do nějaké třídy nebo jako... Ne, tam chodíte po těch svých vlastně předmětech. Uh-huh. Takže nemáte takovou jako kamennou třídu, ale v podstatě jdete sami na sebe, no. To je takový to, co znáte z těch amerických filmů. Já tě znám z angličtiny, my spolu chodíme, já nevím, takže nejsou tam prostě ty třídy, tam člověk chodí po předmětech. Proto jak je to, jakoby, přesně, spíš, jak je to semestrální, tak spíš jako na těch vysokých školách. Jste si mohla vybrat ty předměty konkrétní a jaká je tam výběr? Je tam něco třeba povinné, že něco musíte? Nebo úplně všechny si vyberete? Angličtina, matika byly povinné. Jo, ale jinak další dva předměty, tak je tam hrozně moc na výběr, no. To si tady ty ostatní už se jako hodně namíchaly. To si tady vůbec nedovedete představit, tam máte třeba 4 úrovně matiky. Jo, podle toho, kam ty děti chtějí na vysokou školu, tak podle toho studují nějakou úroveň matematiky, protože vidí na tuhle vysokou chtějí matematiku level, já nevím, 4 a to musím dodělat. Ale těch předmětů třeba v tom ročníku, co byla Verča, tak nám přišel jako 70-60 stránkový dokument. A tam bylo třeba pro ten její ročník, tam bylo na výběr ani z 35 předmětů. A je to opravdu, je to od učňáku po gymnaziální studium, je na té škole úplně všechno. Takže opravdu, když jsem na té škole byl, tam byla tam i obrovská autodílna. Je tam prostě kuchyň, kterou jsem tady na učňáku, kam jsem chodil, neviděl tak velikou kuchyň. A nebo tam pak chodíte prostě na matiku, nemáte pocit, že s vámi mluví Jančka, nějakou učitelka.
Takže tady u toho semestrání máte dva povinný a dva si navolíte z tohohle z tý hromady. Jo, a potom tam, když zůstáváte ještě jeden semestr, tak tam je furt povinná angličtina a matika a další dva předměty vlastně. Mm-hmm. Po tom prvním semestru si můžete vybrat dva nový předměty. Jestli to těch dvou, jestli to těch čtyř. Even if you're staying for 1 year, do you still have English and math as mandatory? Yeah, normally. Throughout the whole year? Yeah. No, one year semester. So you might take math one semester, English, you just have to take it one time. Oh, okay. Jo, ty hodiny jsou hodinu a půl, tak je přestávka na oběd 45 minut. And next semester you can have 4 electives? Normally one academic and then, so maybe science and then electives. Okay. And it's also elective too, where language acquisition okay. is. Říká, že jsi byla ve škole ve službě, já si pak nějakou brigádu. Ne, práce se nesmí. U těch středoškolských studentů striktně zakázaný. U těch mezinárodních to je úplně no-go. Jo, to je deportace. Je to tak, jako, jo, v podstatě jo, ale dá se tam dělat nějaký dobrovolnický práce, jako doučování a takový věci, zrovna o tom doučování, tam jsem se na to hodně koukala, no. Jo, je to tam tak, že vlastně vy pokud je to ta práce, nesmíte tam dostávat jakoukoliv kompenzaci. Kdyby vám v uvozovkách pojete někam mít nádobí a oni vám za to dají jídlo, tak to už je braný jako kompenzace, jako práce. Jinak ty studijní, nebo potom to, co teďka řešíme s druhou starší dcerou, tak ta pojede do téhle oblasti v létě pracovat, tak jak jsou tam vinice, tak to tam pozře libovolné množství zaměstnanců, tak tam potom pro děti od 18 let to se jmenuje, jak se tím? Working holiday. 18 až 35 let. Jo, takže to teďka třeba řešíme se starší dcerou, že tam pojede na 2 měsíce, pokud dostane víza, samozřejmě pracovní, tak by tam jela na 2 měsíce pracovat. A tam až u těch 18 už je to v pohodě potom. A to working holiday, to jste říkal na začátku, že je ale snad jako roční záležitost, to jsme v půlroční, to není krátkodobý, ne? To může být tam třeba na letní. Je to roční pracovní povolení, které můžete získat jednou za život, bez ohledu na jak dlouho tam pojedete. Takže jestli ho tady využiju třeba na 2 měsíce, tak ho využiju na 2 měsíce, ale pak už není možné o ten stejný typ toho pracovního povolení požádat. Ale během toho roku tam může jít člověk víckrát. Přesně tak, může se libovolně opouštět Kanadu, vracet se. Ale s vízem, jako když jsem student, tak žádný problém není. Jinak ještě takhle. Tak tam není problém jako nějak s tím. Ne, jinak ještě pro doplnění možná, pokud ten program je vlastně do 6 měsíců, tak ani není potřeba vlastně žádat o povolení pro studium, ale vlastně stačí požádat o to takzvanou ETU, což je taková obdoba ESTY ze Spojených států, takže je to spíš taková jako elektronická formalita za 7 kanadských dolarů, když spíš si myslím, že to je takový jako dopředu takový screening vlastně toho člověka a toho cestovního pasu, takže není ani potřeba řešit žádná víza. V případě tedy programu nad 6 měsíců, takže to by se jednalo o jeden ten akademický školní rok, tak tam je potřeba žádat o povolení pro studium. Jo, a to stojí akorát asi 4 000 korun v přepočtu. Vlastně byla tam cena, tam byla normálně na turistický vízum těch půl roku, těch 5 měsíců. Protože samozřejmě ohlídá, aby tam člověk jako to někde nepřetáhl. Jo.